to jde? Zatím nic. Holky, vy s tím naděláte. To je ženský úděl rodit děti, to bylo od jak živa. Tak to prosím tě, Veronce, teď moc neříkej. Proč? Marie Terezie byla například permanentně těhotná. A jaká to byla panovnice? No. Tak. Teď 10 minut. Já ani nevím, jestli chci, aby tam byl jeden proužek nebo dva. Dvojčata, to byl vždycky můj sen. Mami, prosím tě, jeden proužek se zbarví vždycky, když je test funkční. Když se zbarví dva, znamená to, že je test pozitivní. Já jsem tak napnutá, boží mi srdce. Mami, prosím tě, šij, jinak to nestihnu. Verunko, už se to ukazuje, jsou tam dva? Dva? Gratuluju. No tak, budeš máma. Máš radost. Já chci panáka. Ani náhodou. Ne, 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 žádný alkohol teď. Já to nechápu. Ostatně nemusíme vysvětlovat, jak se takové věci stanou. Jak to teď řeknu Luborovi? No tak podívej, já například jsem tady o Aličce a Petrovi řekla manželovi vždycky v koupelně. To byla nejmenší místnost v celém bytě, neměl kam utéct. Jo, jdete přece na večeři. Určitě se najde nějaká příhodná romantická chvilka. No. Všechno bude krásný, uvidíš.